Zdravím traders, dneska máme 6. května 2019, zhruba 3 minuty do close trhu a já bych se chtěl v tomhletom videu podívat na Spider a taky na AMD, kde se potenciálně buduje další setup. Takže na to se podíváme, teď mám tady Spider na denním grafu, který vidíte, že stále osciluje vlastně pod tou rezistencí. Dneska byl tady slušný gap dolů, který je koupený zpátky, ale zatím to vypadá jako takový bounce zpátky, jo, kde byl gap dolů, bounce zpátky k rezistenci, kde samozřejmě může pokračovat další prodej. Když se podíváte na ten 60-minutový graf, tak ta cena otevřela tady. Dneska se to vyprodává vlastně k té rezistenci a je otázka, co bude potom. Takže když se podíváme tady, tak samozřejmě tenhle ten pattern tohohle toho trojúhelníku, který se zužuje, většinou často bývá vlastně jako tady předtím pattern, který když je breakley, tak tam nějaký výprodej může přijít. Takže to je jenom to, co mě napadá, to, co mám stále v hlavě, vzhledem k tomu i když se podíváme na internals jako put call ratio, to všechno si projdeme vlastně v úterý v live roomu o 9 a stále tam ty otevřené dveře můžou být, takže to, co tady sleduju, je tato zóna kolem 288, 290 a sleduju, jestli tady nepřijde průraz zpátky. Z pohledu toho AMD, tak AMD musím říct, že tady na denním grafu má vlastně kolikátej první, druhý, třetí pullback symetrický, který to tady buduje po tomhletom propadu. Ten trend je směrem nahoru, jsme v tomhletom trendovém kanálu, cena nad 200, 50, 34 a když se podíváme na tento pullback k 50, 200, kde jsme potom dostali další rally nahoru, pullback zpátky na otestování této úrovně k 34, další schod nahoru a teď tady konsoliduje ta cena aktuálně u 34, těsně si to sáhlo k 50 a zatím to drží symetrii z tohoto pullbacku a potom tady níž z tohoto pullbacku. Takže jsme u prvního supportu, navíc tady se začíná budovat vlastně denní squeeze, takže vzhledem k tomu, že je to v tom uptrendu, tak potenciálně tady může být šance na další nohu. Akorát máme tady close na trzích, takže americká seance je zavřená. Pokud by přišel ten průraz tady, já tady na AMD pořád tuším, že držím dlouhodobý opce, tak tady je samozřejmě rezistence a potenciálně by to mohlo jít otestovat ten předchozí vrchol. To, co se rád dělá, je vypisovat put kreditní spready, kupovat call debit, call opce dle toho cílení a toho, jak moc jste agresivní. Takže já doufám, že to pomohlo a vidíme se v úterý 7. května o 9 hodin v live roomu. Pokud vám pomohlo tohleto video, tak potom mám pro vás věc, která vám může pomoct ještě daleko víc. A to je live room, kde vysílám dvakrát týdně živě, každé úterý a čtvrtek od 9 do 10 hodin. Připojím se na tyhle ty monitory, které vidíte tady za mnou a sdílím tam vlastně moje grafy, sdílím tam veškeré obchody, analýzy a navíc se mě tam můžete úplně na cokoliv ptát a i hned vám odpovídám. Navíc pokud nemůžete být přítomní na tom živým vysíláním, tak si veškerý ty živý vysílání můžete přehrát kdykoliv zpětně a v tuhle tu chvíli už je tam víc jak 100 hodin záznamů ze všemi obchody, který jsem provedl vlastně v roce 2018 a který tam provádím aktuálně teď. Navíc je tam ještě chat room, kde se můžete spojit a ptát se i ostatních obchodníků, který jsou u nás v live roomu a obchodují tam společně vlastně bok po boku se mnou. Takže klikněte někde na odkaz v tomto videu, někde to najdete, je tam odkaz na live room, může to být i dole taky pod tímto videem v textu, v popisu toho videa nebo v komentářích najdete ten odkaz, kde
se můžete dostat vlastně na stránku Live Roomu, kde ty živý vysílání probíhají, a pokud tam ještě nejste, tak pokud tam vyplníte jméno, e-mail, tak se dostanete vlastně na ukázku toho, jak ten Live Room vůbec vypadá. Takže klikněte na ten odkaz, podívejte se na to a vidíme se případně v Live Roomu. Mějte se.